Nádraží v Teplicích konečně přestane připomínat dalekou minulost. Ještě letos má dojít k úpravě jeho okolí. Náročná příprava našich vojáků na misi v Mali pokračuje. Tentokrát nacvičovali záchranu diplomata před sebevražedným atentátníkem. Už několik dní platí změna jízdních řádů městské hromadné dopravy v Hranicích. Soutěž o špičkové koláče a špičkovou slivovici v nedaleké obci Špičky. Dobrý den, zdravím všechny diváky naší televize na webových stránkách města a také u satelitního vysílání. Dnešní zpravodajský blok zahájíme v Teplicích. Tamní nádraží se už brzy dočká nové podoby. Ještě do konce roku by měly začít práce na úpravách jeho okolí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3203 společnosti České dráhy ze směru Hranice na Moravě přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Valašské Meziříčí a Střelná. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 1 minutu. V současné době s pracovníky SŽDC domlouváme, jak pomoct celému nádraží a celé lokalitě, která se vztahuje hlavně dneska k propasti. Dohodli jsme se, že dáme hranickým občanům i turistům takový malý dárek předvánoční. A to by mělo být tím, že necháme budovu vyklestit od náletu a od stromů, které ji zakrývají. Když si vezmete ten dárek pro hranické občany, bude hlavně v tom, že tuto budovu, která je velmi zajímavá a pěkná a je dílem významného českého architekta Dandy, jim znovu ukážeme, protože pokud okolo té budovy jezdíme, tak si už ani nevšímáme, protože je tak spustla, jak ji dneska asi vidíme. Pro turisty si myslíme, že ji objevíme také, protože ze Slovenska, kdo přijíždí do oblasti Lázní a Hranic, tak je to první budova, která by měla reprezentovat tuto velmi zajímavou lokalitu a měla by upozorňovat na samotnou propast, na samotné lázně a na samotné hranice. Takže se velmi těšíme na tuto první etapu. Druhou etapou by mělo být následně rekonstrukce této budovy a vytvoření infocentra, což bychom všechno chtěli stihnout do sezony 2017. K samotnou rekonstrukcí byl pověřen městský architekt, který si dneska tady sezval architekty, mladé architekty, kteří by měli navrhnout tu původní opravu a přípravu vlastně samotného informačního centra a domlouvají se na rozsahu a stylu, který by tento objekt měl mít. První etapa rekonstrukce této nádražní budovy bude financována z prostředků SŽDC. Následně město požádá o odkup celé této budovy, aby mohlo zde realizovat rozsáhlejší expozici, která bude věnována hranické propasti a vůbec tady těmto krasovým útvarům na Hranicku. Náročná příprava vojáků z hranic na misi v Mali pokračuje. Tentokrát nacvičovali ochranu diplomata nebo VIP osoby před sebevražedným atentátníkem. 9. jednotka úkolového uskupení armády České republiky EUTM Mali se nachází v závěrečné fázi jako kdyby cvičení komplexního polního výcviku. Cvičíme tady už reálný stav a incidenty, které by nás mohly potkat v Mali, v Africe. Cvičení je rozděleno do tří částí. První část je tvořena obranou a ochranou základny. Druhá část je tvořena týmem rychlé reakce a třetí část jsou doprovody. Dnešním dnem jsme začali nácvikem, kdy naše jednotka byla vyslána na letiště právě pro takovouto VIP osobu a v rámci toho, když si ho přebírala na to letiště, tak na tom letišti se infiltroval sebevražedný atentátník a naše jednotka na to musela reagovat. A naším úkolem je pro něho přijet, zabezpečit mu ochranu a dopravit ho na to místo, kde je potřeba, kde vlastně se bude vyžadovat.
samozřejmě. Je moje riziko, že se objeví nějaká teroristická osoba, nějaký útok. Útok? Víme odkud? Víme kolik? Nevíme vůbec, nevíme nic. Ale bude je to velmi, je to je informace, jsme získali, je to možné. Děkuji za informaci. No. Již několik dní platí změna jízdních řádů městské hromadné dopravy tady u nás v Hranicích. Ty by měly být jednodušší a také srozumitelnější. Změny v jízdních řádech jsme dělali v podstatě z několika důvodů. Jednak je to, protože jsme se přizpůsobovali jízdním řádům Českých drah a jízdním řádům i autobusů. Dále jsme také reagovali na připomínky občanů a jedním z důvodů byla i to, že vlastně jak se mění doprava v Hranicích, tak bylo potřeba některé ty spoje upravit, aby nedocházelo k pravidelným zpožděním. Těch změn je celá řada, je potřeba upozornit na to, že některé ty odjezdy se posouvají v krajním případě až o 10 minut, takže je potřeba se podívat, jak ty nové jízdní řády vypadají. Jízdní řády můžete nalézt buď na webu města nebo i v městském informačním centru. A taková jedna z nejzásadnějších změn je, že vlastně jedna linka, linka 4, se rozdělí na 3 samostatné linky, tím získá větší přehlednost a bude takové jasnější z těch jízdních řádů, který autobus a kdy jede kam. Minulý týden byl ve znamení Mikulášů, andělů a čertů. Děti v mateřské školce Pastelka po mnoha letech odměňoval Mikuláš úplně nový. Mateřská školka Pastelka. Rok co rok tuto školku navštěvoval Mikuláš, na kterého byli někteří už zvyklí. Letos tomu ale bylo jinak. Nové oblečení, nová mikulášská berla, upravený plnovous a šibalské veselé oči. Nejen děti, ale i mnozí rodiče po celou dobu mikulášské nadílky přemýšleli, kde se tady vzal. Mikuláš si ale toto malé tajemství nechal pro sebe. Rozdával úsměvy a dárky a utěšoval děti, které zlomyslný čert rozplakal. Poškrabeš? Ne. Řekneš nějakou básničku? A teď schválně. Kteří z vás diváků si tipnete nebo poznáte, kdo je tento Mikuláš a odkud pochází? Šachy, tak to je poměrně náročná hra na přemýšlení. Přesto je o tuto královskou deskovou hru zájem i mezi školáky. Zámecký klub v Hranicích. Právě tady se uskutečnilo okresní kolo přeboru škol v šachu mládeže. Je to v rámci projektu Šachy do škol, který pořádá šachový svaz Olomouckého kraje ve spolupráci s gymnáziem Hranice. Po letech je tento turnaj velice pěkně obsazen, přihlásilo se nám 14 družstev, což je oproti jiným letům nebo minulým velký výrazný nárůst. Dá se říct, že kapacita dneska tady tohoto krásného kulturního zařízení je na hraně, aby pojala takové množství šachistů. A mladí šachisté v Hranickém podzámčí dokázali, že i v době počítačů a mobilních telefonů je o tuto tradiční hru stále velký zájem. Někteří z nich navíc ve světě mladých nadějných šachistů už nazbírali první vavříny a zkušenosti nejenom v celé České republice, ale také v zahraničí. V šachách jsem dosáhl toho, že jsem byl třetí na mistrovství České republiky a jel jsem na mistrovství světa, kde jsem skončil 77. K šachům se věnuju, protože mě to jako kdyby víc rozvíjí a mám prostě větší přehled různě a mám tam kamarády, takže různě se bavíme a hrajeme to furt spolu s těma kamarádama, takže mě to baví i s nima takhle hrát.
Z tohoto turnaje se kvalifikují týmy na krajské kolo přeboru škol, které se bude konat v lednu v Olomouci, a to samozřejmě je pak postupovým klíčem na celorepublikový přebor škol, který bude někdy v měsíci dubnu, ale ještě není přesný termín a místo známé. Právě v dnešní přetechnizované době jsou podle odborníků šachy pro předškoláky velmi vhodnou formou využití volného času a navíc jim rozvíjí myšlení. Pro děti ty šachy jsou určitě prospěšnou věcí, protože již víc jak 15 let s dětmi šachy dělám, starám se o to, aby nějakým způsobem fungovaly. A ty výstupy jsou zcela zjevné. Děti, které šachy hrají, se sklidní, naučí se být samostatné, přemýšlivé a taky se naučí prohrávat. A všechno jsou to věci, které jim v životě určitě prospívají a pomáhají. Ještě před koncem roku se můžou velkými úspěchy pochlubit žáci baletního oboru základní umělecké školy. Třetí ročník mezinárodní soutěžní přehlídky mladých tanečníků v klasickém tanci, neboli taneční korunka. Tak se soutěž, které se zúčastnili děti ze základní umělecké školy v Hranicích, jmenovala. My jsme se jako v loni i předloni této soutěže zúčastnili a i v tomto roce jsme získali krásné čtvrté místa. A k letošním vánočním svátkům si děti z tanečního oboru nadělili nejen tento úspěch, ale také úspěch na další soutěži, tentokrát v Ostravě. Tam na rozdíl od pražské soutěže cenné kovy již nazbírali. Poslední víkend v listopadu jsme se zúčastnili taneční soutěže Paforta v Ostravě, kde jsme bodovali a získali 3 zlaté místa a 1 bronzové. Super, jsem šťastný, že jsme vyhráli první místa. Já jsem byla poprvé, bylo to tam prýma a moc se mi to líbilo. Jsme nejlepší! A na závěr ještě pozvánka na výstavu obrazů v galerii Severního křídla zámku. Výtvarný ateliér Mlejn Ostrava je součástí občanského sdružení malování a kreslení. Poskytuje výuku výtvarného umění dětem, mládeži, dospělým i seniorům. Na výstavě v severním křídle zámku, nazvané To nejlepší ze Mlejna, tak můžete vidět díla 15 výtvarníků. Výběr toho nejlepšího z ateliéru Mlejn si můžete přijít prohlédnout až do 6. ledna příštího roku. To je pro dnešek z Hranického zpravodajství vše. Děkuji vám za pozornost a příště se budu těšit na viděnou.